Potom je to zase další videa. Dnes je to zas a znovu Train Simulator. A dnes, jak můžete vidět, se projedeme s Interjetem a v čele s Vectronem, což jak je asi známo, já Vectrony úplně nemusím, ale pro toto video se obětuju a pojedu s Vectronem. A ukážeme si, jak Vectrona nahodit. Tak, pardon za krátký střih, každopádně máme tady dost nereálný čas na to, abychom si ukázali nahození Vectrona, takže si otevřeme dveře jenom. Takže, půjdeme sem, zapneme baterky. Jsme slyšeli charakteristický zvuk, který mají společně asi všechny moderní mašiny, když se zapne řídící počítač. Tak. Některé další funkce, jako třeba eBoolu, anebo ETCS, ukážeme v jiných videích. Ale dneska pojedeme takovou klasiku. Jinak hnedka to řeknu, odkaz na skin máte v popisku a je ten skin je asi jediný skin na nehamburkovýho Vectrona zdarma to z webu realsim.de a bude v popisku. Takže zapneme řízení, procvakáme si směry umírala. Tak půjde nám zvednout sběrač? Jo, půjde nám zvednout sběrač. Tak a teď musíme chvilku čekat, až se tady to přeškrtý zasne. Zapneme hlavní vypínač a dokonce si v tomhle videu, protože ji vyjíždíme z Chomutova, ukážeme i změnu systému. Navolíme si návěsní světla a zmačneme H, nebo tady to posuneme o jednu polohu dopředu. Takže máme světla na vlak, kočelo vlaku, tak a foukání kompresoru rychlíme Ctrl Shift O. To dělám vždycky. Přitáhneme si tady ten ovladač zajišťovací brzdy, nebo jak se to blbost jmenuje. A zatím si zdáme jakýsi data AFB. Tak brzdí si pretentáme 180, dílka vlaku Shift 5, dílku vlaku mám 150 metrů, to je dost krátká souprava, většinou s těmi elektronama vozím delší. Tak a hmotnost 332 tun. Jinak tady ty zkratky si buď musíte pamatovat, nebo stačí mít až míň jak primitivní znalost němčiny, aby vám došlo, měl jsem vždycky na problém se ZM. Ale tak číslo strojvedoucího 555, tak dávám vždycky. Porucha. Číslo vlaku 608 a to jsem asi neřekl, že jedeme s rychlíkem 608 Krušnohor. Tak, nastavíme si Mirel plus režim prevádzka. Plus Enter. Tak stačí držet. 160. Povolíme si středačovou brzdu podržením zeleného tlačítka. Pojedeme na ruku. Odbrzdíme si ovladač zajišťovací brzdy. A zapneme si topení. Aby to nebylo nevtipný, tak hnedka tady je to bílý světýlko, jestli ho vidíte. Tak to je stahovačka hnedka. Jo, a jeden detail. S tím, že jsem bojoval, když jsem toho Vectrona s ním měl poprvé. Že když chcete jít do výkonu, tak musíte zmačknout E a pak jít do výkonu. To mi připomíná, jako má LS06 potvrzovací tlačítko při rozjezdu, když jste měli předchozí návěst stůj. To dává taky velký význam. Přídavnou brzdu, respektive zajišťovací brzdu si dáme do středové polohy.
Tak a tady máme 40 a volnu, to si ukážeme EDBčko drobet. To nebylo moc efektivní, ale od i takové věci se stávají. Tak, jenom počkám, až najdeme do té stavovačky, budeme čekat, až budeme moc vednout sběračovky, že mám dalších pár věcí. Jinak stahovačky, změny systému, vypínačky, tyhle věci jsou největší peklo na vektorech. Jinak to zase tak strašná mašina není, ale prostě tohle to je na ní umí. A zase na vektronově je dobrý to, kolik do kolika zemí může, ale popravdě ty samý země umí 380. Takže mi to zase takový, tak, až jako zase taková, tak teď sběrač dolů. Vyraž nám spadnu. Tam máme, že můžeme zvedat. Tím si ukážeme další těch pár věcí. Funkce. Teda testy ne. Funkce. Funkce. Volba vyrače. To si preventivně dám zadní, kdyby se náhodou mohl, že si dá. Přední. Tak. Máme tady osvětlení vlaku. Zapneme asi. A pak tady máme EDBčko ještě. A můžeme tam dát mít 150 nebo 240 kN, což myslím, že to 240 se u nás nesmí. Já to tam mít nebudeme. Tak, zapneme HV. A VZ-ku můžete mačkat ještě pod pedálem, nebo tímhle mačkátkem. Já dělám zhruba tak obojí, takže taky zvláštní. Musíme čekat a doufat, že nám to vyjde prostě. Musím doufat, že nemám něco někde drobně povoleného, utaženého nebo něco. Brzdy. Je to nějaký problém? Furt na svítí přeškrtnutý kilonit, takže nám to nepůjde. Ne, já jsem to přesně trefil. Už můžeme jet. Jdeme do Kadaně. Respektive Kadaně. Průměřův, ale tady v simulatu mám jenom Kadaně. A fakt si nedokážu představit jezdit jako takhle. V běžném provozu. Já jsem tu párkrát zkoušel jako, že no párkrát, celkem hodněkrát. Obvykle jsem to dělal, takže jsem byl někdy v Německu a jel jsem kombinace, jestli měl zaplou EBU a ETCS a to je fakt ďáblová jízda v ten moment. Čiže hlídat si to, že tam máte správný displej na EBU, hlídat si tady ETCS a ještě do toho doufat, že to ubrzdí ten, to je něco strašný. Tak, tabulátor. Protože tady je zase stůj, i přesto, že není stůj. Protože aktivitu jsem dělal já a projížděl jsem ji tolikrát, že to snad ani není zdravý, takže vím moc dobře o tom, co tady mám. A umluvte, já jsem můj top židli. A tady to je krásný, jenom to ukaz, jako spotřeboval, jako jsme vrátili. Tak, z výkonu. Jo, a s tím jsem celkem zápasil. Bčkem je ten vyšší tón a Shift B ten nižší. A Nkem jsou oba na jedno. Takže zmáčíme čtyřku. Tak můžeme dělat takovéhle věci. Tak a tenhle ten pohled se mi líbí, takže zmáčím v 3. A tohle bude na náhledovce. Náhledovka motory. Ještě jak mi to ukazuje, že ETC se vyplí. Přišlo mi celkem neuvěřitelné, že když jsem byl na Národním dne železnice, tak na tom větráku, co to mělo cargo, takže to byla ta starší softwarová verze, že tady byl ten display shady.
což jako u toho Lusa, to mi přijde jako vrchol ohyznosti, tady ty modrý display vypadají podle mě líp. Hlasící systém. LZB. Otvírání dveří. To mačka dokonce. To zkusím. To mě zajímá, to asi nefunguje vůbec. Tady ty tři věci k PZBčku, myslím. Tady máme to, co jsem říkal, že sběrač, hlavně to vstopení. Směry, řízení, závěr. Pukačka, zajišťovací brzda, respektive přímočinka. Kompresor, myslím. Jsem to použil snad jednou. A pak tady máme, co myslím, to si asi nespomenu, co jo, a samozřejmě SOS tlačítko, který dokonce myslím, že funguje, radši ho nebudu mačkat. A tady ty posunovací ovladače, ty tady nefungují, že se to zdivím. Třeba dokonce v Train Sim Worldu, který mám, možná z toho někdy udělám nějaký video. Jsem musel si to vyscreenovat. Tak tam na těch, oni tam jsou jakoby traxy, tak tam ten, oni to říkají nějaký posunovací ovladač, tak ten také funguje, tak ten tam funguje. Držák na pití. Otázka zní. Tenhle vtip se otevřít nedá, že ne? Ne, nedá, to je ta rádoby lednička. Tak a takhle, kdyby jsme mohli. Esíčko, taky s Interjetem. Takhle, kdybychom jenom drobet přibrzdiovali, to by bylo perfektní. Tady se nám něco zobrazil. Cho. Každopádně, co jsem v tomhle videu ještě neřekl, tak dojedeme jenom do klášterce nad Uhří, protože kdybychom chtěli jet tam ještě do ostrova, tak to už je časově mírně nevychadza, takže to ne. To si dáme možná někdy příště. Ale v dnešního videu se hlavně zaměříme na toho Vectrona jako takovýho. Čas jsem s ním ještě ve videu nejel a ono už to je dost ostuda, znamen to mám dlouho dávno vyšel. A já jsem si ho koupil hned asi dva dny po tom, co vyšel. Stejně jako u elefanta. A jinak video s elefantem je taky něco v plánu, takže no, na to se můžete taky těšit. Ta Vectron 193295 do simulátoru, což je pro mě za mě od doby, co vyšel Indyho video, ukryl jsem, že jede Vectron, legendární Vectron. Vždycky, když vidím toho hamburgového Vectrona, koukám, co tam, co to je za číslo. Tak, teď brzdíme do Kadaně. Tady to bude ještě pozdě zajímavý, protože tam hnedka za Kadaní se mění systém. Tak Mirel už nám začíná kodovat, protože generovat brznou křivku na 120, což nás se úplně netýká. Protože je 100, dost logicky. Já si můžu ukázat ten KPJčko, takže dvojitým stiskem E se to tady začne počítat. To udělal nejlepší zvuk na světě. A pustím se toto vzduchem. Naštěstí, pokud jsem si dobře všiml, tak tady dál není zakázaná rekuperace, protože to by bylo hru, to by bylo něco hroznýho. Protože je s Vectronem se zakázanou rekuperací, to je jako peklo.
to funguje? Nebo, tak dobře, tak takhle. No, takže musím normálně téčkem. Tak přijeli jsme s minutovým zpožděním. Tak to je s dvouminutovým dokonce. Takže tady musíme být asi, jakoby, normálně minutu, takže to střihnu a tak, jen bych řekl, že to zhruba ty 2 minuty byly. A můžeme vyrážet. Teď musíme vyrážet s velkým V. Čiže se musíme rozjet na co nejvyšší rychlost, to je do té změny systému. Protože hnedka tady jsme měli mít to, připravte se ke stažení sběrače, takže musíme jít co nejrychleji na té změny systému. Když ono to je z kopečka, zase tak hrozně to asi nebude. Tak připravte se ke stažení sběrače. My dáme výkon do nuly. Protože já vím to, že tam ta změna systému, tam není stavačka, tam je rovnou, že střídavina, takže nic extra. Tady to bude ošemetný zase. Abych to nějak nesplet, tu změnu systému. Protože změna systému na SU je milionkrát jednodušší než na tom. Tak, tady už to máme. Prý to budeme videu měnit systém, pokud dobře vím. Tak, střídavina už rovnou, takže sběrač dolů. Tak spadnu, tady už máme sice jakože sběrač nahoru, ale my pomocí Ctrl P tam naklikáme 25kV. Teď v konci systém dáme C z 25kV. Enter. A teď musíme čekat a Enterem potvrdit volbu zabezpečovačem REL. A teď musíme čekat, až nás to nechá zvednout sběrač. A škoda, že ještě nikdo neudělal reskin na vektoru na 193 209. Ne 209. Ten 901, což je ten vektron vzkazy železnic. Který mi přijde minimálně pěkný, i na to, jak nemám rád zprávu železnic, tak mi nepřijde úplně hnusný. A bylo by fakt vtipný udělat si do train simulatoru jízdu s TŽVčkem. Tak. Teď už jsme sice zapli HV. No, a teď musíme čekat, až nás to nechá jet. Zpropadený počítač. Ha. Výstraha. Se budu něco o tom čekat. Tak jsem zvědavý, co například těm návěstíle máme a uvěřím brzdí do tý 80. A už můžeme jet. To zobrazilo. Jo a já bych zase řekl znova o tý ty nápovědy. V reálu máte tablet, jo. Lístra tam byla, protože tam byla stůj, ale už tam není. V reálu máte tablet a na něm vyzvan naftrain, takže to zase tak nereálný není. Kolik pak máme v té troleji? 24 000 V, to celkem ujde. A na celkem mě štve to, že tady místy je, není kód, tak jako zvláštně. Skválně, jestli by někdo dokázal potvrdit, jestli to je i v reálu, každopádně je to krásně kousal. Každopádně to tady tak je. Vůbec si zahoukáme, dejme tomu, že tady nám přestal někdy v to už. Takže bychom udělali radost. Už přijíždíme do klášterce nad pohoří. A dál asi do ostrova Karlových Varů a blablabla budeme pokračovat možná i v příštím videu. Každopádně co se týče nějakých příštích videí, tak tam mám v plánu zase něco jiného. Takže
tom jde spíš nejdřív za nějakou delší dobu pokračování s vektronem. Tak, přesl to vzduchem, brzdíme. Teď nás to může klidně odpálit. Super, první dveře venku. Ryb lidi z první třídy. Tak to. A já se s vámi pro to na video rozloučím a uvidíme se zase někdy příště. Čau.